Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnes na téma sladký život bez cukru. Mým hostem je autorka úspěšných kuchařek a také internetového blogu Cukrfree Janina Černá. Dobrý den. Dobrý den. To Janina máte v občance, nebo je to zdrobnělina Jany? Ne, Janina nemám občance. V občance jsem Jana, ale rodiče nebo mý blízcí mi od malička říkali Janina, tak abych se tak nějaký odlišila, protože je i blogerka stejnojmenná, food blogerka Jana Černá, tak jsem si začala říkat Janina. Takže se to chytlo ve světě internetu. Kolik se na vás dívá lidí? Kolik máte followerů? Tak na Instagramu mám teď asi 55 tisíc followerů a na Facebooku kolem 27, 28, nejsem si jistá. No a označila byste se za bojovnici proti cukru, anebo to už je moc? Já myslím, že je to moc, nebo dříve možná jsem byla bojovnice proti cukru, ale tak nějak postupem času jsem zjistila, že bojovat není ta správná cesta, že ta lepší cesta je informovat a dávat ty informace, když ty lidé si ně řeknou, než někomu ty informace spíše řeknu tak spát a nutit a snažit se tedy tak bojovat proti tomu cukru. A co vás přivedlo na tu proticukrovou cestu? Mm-hmm. Jestli byste nám mohla říct ve stručnosti váš příběh? Jo, určitě. Tak já jsem trpěla 13 let poruchou příjmu potravy, kdy u mě se vlastně střídala anorexie s bulimií a měla jsem extrémní výkyvy váhy. Jeden rok jsem měla 42 kilo, následující rok 85 kilo a tak nějak se to neustále střídalo. A i když jsem dodržovala ta výživová doporučení, která mi dávali v těch různých poradnách a klinikách, tak jsem neustále trpěla hladem, měla jsem obsesivní myšlenky na jídlo a vždy jsem prostě počítala, za jak dlouho se zase můžu najíst a nebyla jsem nikdy uspokojená. A tak nějak jsem si asi říkala, že je to normální, že asi takhle budu muset fungovat navždy, že prostě mám nějakou poruchu a už jsem se tak nějak s tím začala smiřovat, ale vlastně v době, kdy jsem žila v Austrálii, to asi 5 let zpátky, tak jsem se seznámila právě s životním stylem bez cukru. Tam vlastně bez cukru fungují celé rodiny, jsou tam i školky pro děti bez cukru a mě to tak hrozně zaujalo, že jsem se rozhodla, že to vyzkouším. A i když jsem zpočátku byla skeptická k tomuto životnímu stylu, protože stejně jako pro spoustu lidí jsem to považovala za extrém, tak k mému překvapení jsem během několika týdnů úplně přišla o obsesivní myšlenky na jídlo a ty neustálé chutě na sladké, potom na slané a zase na sladké a tak nějak jsem našla tedy svobodu v jídle a to mi zůstalo. Vlastně jsem už 5 let bez cukru a určitě bych se zpátky k cukru nevrátila. Obsesivní myšlenky na jídlo, jak říkáte, to mám taky. Mm-hmm. Akorát mě se vždycky vybavuje tlačenka třeba. Tak to je ten lepší případ. Vy jste o čem snila v době? Tak samozřejmě o cukru. Je to vlastně způsobené tím, že když si dáte nějakou cukrovou nálož, jako jsem si třeba dávala já, ale ve formě těch zdravých potravin, nebo v uvozovkách zdravých, jako byly různé mysli, tyčinky, nebo mysli se sušeným ovocem, tak se mi zvýšil rapidně tedy krevní cukr, ale následně do 2 hodin se mi zase hodně snížil. Dostávala jsem se až do takzvaných hypoglykémií, kdy tedy jsem první věc, kterou jsem v tu chvíli potřebovala, byl samozřejmě cukr. Takže jsem stahala přesně po těch vysokosacharidových a vysokocukrových potravinách. Já jsem se díval na váš blog a tam vy často pracujete s termínem závislost na cukru. To je skutečně odborně přijatý výraz, anebo nějaký váš termín, se kterým pracujete? Tak všeobecně mezinárodně závislost na cukru uznávaná zatím není. Nicméně... Vytlačíte na to zatím, jako byste očekávala, Já očekávám, dojde. Že bude, protože i vzhledem k tomu, vlastně já mám zkušenost s klienty, kteří se účastní našich kurzů, jsou to vlastně kurzy na zbavení se závislosti na cukru a vlastně tak 95 až 98% lidí, kteří tam přijdou, tak popisují přesně znaky závislosti. My tam vždycky mluvíme, nebo tam vlastně dáváme definici té závislosti na jakékoliv návykové látce a potom se to snažíme napasovat na ten náš vztah s tím cukrem. To znamená, kdybychom třeba poměřovali nebo porovnávali závislost na nikotínu a na cukru, tak vy v tom vidíte nějaké podobnosti? Určitě tam podobnosti jsou. Dokonce i tam vždy promítáme takový obrázek, jaké centrum mozku se nám aktivuje, když si dáme cukr a když si dáme kokain. Je to úplně stejné centrum v tom mozku, nazývá se centrum odměn a člověk se chce samozřejmě neustále odměňovat a potom ta závislost může přesně takhle vznikat. Ale když přijdete k lékaři a řeknete, že máte závislost na cukru, tak většina z nich to nebude uznávat. Posloucháte Radio Impuls, naším dnešním hostem je, já budu říkat, propagátorka života bez cukru, to by možná sedělo, že
jo? Určitě. Janina Černá, internetová blogerka, autorka blogu Cukrfree. On totiž cukr je záludný v tom, že se vyskytuje i v potravinách, kde bychom ho vůbec neočekávali, že jo? Mm-hmm. Mohla byste uvést takové nějaké příklady, kde cukr je a přitom to třeba vůbec není primárně sladká potravina? Mm-hmm. Tak cukr se vyskytuje asi tak v 80% všech zprocesovaných potravin v supermarketu. Takže je spíše těžší přijít... Zprocesované potraviny je co? Zprocesovaná potravina je nějaká potravina, která prošla nějakým průmyslovým zpracováním. To znamená, průmyslově zpracovaná potravina není brokolice. Na druhou stranu nějaké krekry nebo chipsy. Co moje tlačenka? Vaše tlačenka je průmyslově zpracovaná, ale záleží zase z čeho se skládá a jak moc tedy zpracovaná byla. Pokud je to prostě nějaká kvalitní, opravdu kvalitní tlačenka z kvalitních surovin, tak to není problém, ale tak, pokud obsahuje nějaké látky, které tam nemají co dělat, nebo nekvalitní tuky, tak už to potom problém je. To znamená ale... takové ty třeba pici z mrazáku a tohle to všechno. To vyvozuju z toho, co říkáte, že je možná to nejhorší z hlediska obsahu cukru a různých škodlivin. Určitě jsou to všechny tyto vysoce průmyslově zpracované věci, ale jsou to třeba i když odbočíme od toho cukru, tak jsou to i vysoce zprocesované třeba oleje, jako je slunečnicový nebo řepkový. Ty byly dlouhodobě teď doporučovány jako prevence kardiovaskulárních onemocnění. Naopak tradiční tuky, jako je sádlo nebo máslo, byly démonizovány. I když celé se to obrací. Přesně se to celé obrací. A člověk, když se nad tím tak zamyslí, tak ono to vlastně dává smysl, protože lidstvo se těmi tradičními tuky živilo nebo je konzumovalo po tisíce let a najednou prostě před 30-40 lety někdo přišel s tím, že ty tuky jsou pro nás škodlivé. Já si vždycky říkám, jak nebo to... Vejce. Je to přesně tak a najednou tedy to, co nám příroda dává, by pro nás mělo být škodlivé, ale to, co vyrábí člověk, není tedy škodlivé a mělo by nám pomáhat. V tom právě jakoby nenacházím tu logiku. No právě v téhleté souvislosti si říkám, jestli nemůže postupem času dojít zase k přehodnocení cukru. Tak, jak teď o něm často čteme jako o bílé smrti a takovéhle různé titulky, až jako drastické jsem i objevil. Tak jestli třeba za 20 let se zase nemůže ukázat, že cukr je v pohodě? To si nemyslím, protože ten bílý jed, ten cukr, je zase výrobek člověka. To není něco, co by nám příroda dala, protože lidé... Rafinovaný. Přesně tak. A lidé se vlastně s cukrem, nebo naši předci, neříkám před 50 lety, ale myslím před 200 lety, 1000 lety, 10 000 lety, se s cukrem setkávali zejména pouze tedy ve formě ovoce, ve formě medu a ve formě zeleniny a to pouze v období sezóny, případně když si něco usušili na zimu, ale většinou to byla hlavně ta sezóna. V dnešní době ten cukr samozřejmě je stále v tom ovoci, v menší míře v zelenině a v medu, ale zároveň je i ve sladkých nápojích, v omáčkách, v různých právě tyčinkách, zprocesovaných potravinách a právě i v těch zdánlivě zdravých třeba alternativách cukru, jako je třeba agave syrup, který je daleko horší, řekněme, než cukr, co se týče obsahu fruktózy. No ale vy jdete pro mnohé úplně do extrému, tak jak jsem četl ten váš blog, tak vy právě vylučujete i ovoce ze svého jídelníčku. To je trošku jakoby nepochopení, nebo ne nepochopení, já to tak, ano, vylučuju ovoce, ale pouze v těch extrémních případech, kdy člověk má vyloženě závislost na cukru. Pokud ten člověk má opravdu závislost na té sladké chuti, tak je na určitou dobu, ne na pořád, ale je to individuální, na 6 až 8 týdnů, je opravdu potřeba tu sladkou chuť vyřadit úplně. To znamená, nezáleží, jestli ta sladká chuť je z ovoce, anebo z nějakého sladidla, ale opravdu je potřeba tu sladkou chuť vyřadit úplně. Po těch 8 týdnech zase závisí na tom, jak ten člověk je nastavený, se může zase zařazovat nízkofruktózové ovoce, když to tomu člověku nespůsobuje zase ty chutě, kvůli kterým i do toho cukrfree třeba šel, tak může zase začít zařazovat i sladší ovoce. Cukrfree je krásné, řekněme, v tom, že pro každého to může znamenat úplně něco jiného. Pro mě jako člověka, který je opravdu hodně citlivý na cukr a na sacharidy, to znamená, že já si dám občas nízkofruktózové ovoce, jako jsou lesní plody, jahody, maliny, borůvky, ale třeba pro moji maminku, která je v pořádku, nemá takový problém s cukrem jako já, i když je cukrfree, tak si klidně může dát nějaké sladší ovoce nebo občas řešit něčím, co není vyloženě cukrfree. Takže je to opravdu na každém, na jeho potřebách, na jeho cílech a taky záměrech.